Tento úsek, čo je za vami, spravím oné videjko, že jablka sa stratím. Dostali z toho? Je rovno jeho leknem. Chlapci, tu sa strýla, pri mne. Je, to ste vy. To sme my. Toho jedného sme dali. Počkáť, střelba, ne? Ne? Jo, naproti nám střelba. Za nami, tu mám. Nie? Už tam není. Abaka to zapála. Abaka to je vyčustí, je tam. Idem pláno. Chlapci, asal... Hore. Asal drifle nemá ani do. Od čoho? Čus. Máme je. Další dva jsou splněny k cíli. To budete mať assault rifle, poprosím pojíčať, potrebujem. A kde si to, jako auto, slyším auto. Jo, to je Alkan, dobrý, to je Alkan, Dečka, já nemám shield. Nepa. Já ti dám, já mám dva, pojď. Počkajte za chvilku. Tak. Kde jsi jabaka asi, ty už jsi nastoupil, dobré. Jedeme. Já jsem tam zbran, nevadí. Má brutálno došla munice. Jedeme. Nevím. Něčeho, co by se dalo proskoumat a najít munici. Tak, aby nás zóna nechytila. Přesně, no. A to byl dobrý drift. Nejmenší a driftuje to. Čo si hral, Rocket League? Yeah. Počkejte, tady je jeden, co má tu kartu určitě. Pojďte, vystoupíme, někde se tu střelalo. On je vždycky ve prostřed, že jo, v té zóně. Nemusí. Tam vpředu. Před námi fighty, 3-4. Tamhle jsou. U toho baráku fighty. Jdem tam pozrieť. Tu je aj auto rovno. Už ma vidí, už ma vidí! Ide mu s otvorenou náručou naproti. No, či to je vec? Tamhle druhý vzadu. Mám snipu, takže by som mohol. Tak nie. 116-1. No, nie. Dajte mu pecky. Ještě tu na náručku. Čus, kámo. Pozor, ještě další tu je dva. Nad vami. Tu na... Jo. Tu naletěl. Over KD je. Dobré, nesledujte ho, máme jeho tým. Tu jsou dvaja. Jdeme. Za námi. To je auto. Ne, on tam střílel jenom. To nás střílel. To dobou toto, to je náš? Tady je někdo. Tam je hore. Kámo, ten čo jako? Ježiš, já mám aim. Rock. A ona je na stromě, jeden. Tu je jeden ještě. No je málo. Pomoc. Jdeme, Alkane, neboj se. Okay. Stáhni se, stahuj se k nám. Alkan je dead, musíme ho osvobodit. Aha. No jsem úplně dead. Nejsi. On tě oddělal, pardon. A má málo životů. On má štít. Jo, pojďme. Mám Alkanovou kartu. Já si myslím, že můžu. Odkal! Ajej. A nemůžem. Kubo, ty jsi mrtvý? Mrtvý. Bacha. Za tebu. Já vím. Já si musím vidět. Dvaja jsou tam. Neboj, Abaka. Ty vole, au. Kámo, to kde jsem zebral jen také sprostosti, čo mám teraz? Pojď mi pomoct, prosím, on má štít. Já jsem... Jsem dead, vole, do pič. Někoho oživ, Kubo. Nechoď tam sám. Jsem dead. On má jedno. Hore na streche je další. Nice. Kde? Hore na streche, bude mať snipu. Pozor. Jsem. Oživu. Jo,
Kámo, tu jich je. Jo. Nebo mě další, já nemůžu. Kubo, já Kubo, nic. Kubo, Kubo, jdem k tebe. Nestíhám, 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 nestíhám. Mám kartu. Jsem ty sráče. Tady další. A k tebi. Ježišmarja. A nevím, co mám robit, který to to. To je takovej sráč. Jste Katie? Kde jsi? Jokli. Ty jsi knopkule, já musím pryč teda. Kde je reboot, kde je reboot? Tamhle. Já mám dvě karty, takže... To on má nepo mně. Jedno. Aj, prčec. A kdyby neměli střech, kdyby neměli... Hangram. Já se pokusím, já mám jednu kartu na oživeně. Jo, a to ještě stíněm. Co? RPK by, no, jakoby já ještě jsem ty kazal, no, ale už chcípe, no, teď. Dojdem ti pro kartu, ale já nemůžu mít sám, chápeš, proti ním? Jo, jo, jo. Tu je reboot, pro tebe. Tu je. Tam je reboot, napravo. Počkej, je tam. Ale tam sa bojuje. Okay. Iba tak, aby ťa nevideli. Z boku. Neríp do nich, neríp do nich. Iba tak, aby ťa nevideli. Mi vyhodíš to ještě vědečko? To fialové. Máš dva. Já nevím, či ti budu moc něco hodit. No, máš dva, ty jsem vědečka. Ano, ale nežijeme ještě, nemáme tu nic vyhráno. Jo. Pozor, z boku. Stále, pozor, stále, z boku. Stále. Ty vole, já mám sniku, ty vole. Sorry, já jsem to měl na snipě, jsem to přesně čekal. Mal jsem bojovat. Já jsem mal bojovat. To oni věděli, že keď začnu oživovat, že to, že... No, nevadí. Ready up. Kokso, já jsem zas na opačnom konci mapy. Já to můžem. Hej, chalani, pojďte mi pomoct. Já zomírám. Já jsem dead. Jení, doraž, počkej. Jení, doraž. Neoživuj, doraž jí. Mě ještě Donald má ani trafí, keď bude možný. Aha, karta. Mám tu reboot. Mám tu reboot a nikdo tu není. Dobré, tak rebootuj. No. Hele, hele, fialová, fialová, berte. Dobré. Klidně má rebootně, já jsem mrtvý totiž. Jdeš do hry. O, ďakujem, ďakujem. Já jsem zomrel při boji s těma robotma, no. Ďakujem, babaka. Tebe trezor? Kuba, pod trezor. Počkejte, jo, hej. Mám modrú. Poď, postav se sem, postav se sem. Kde jste? Jo, tam je Abakas, ale... Čau. Nevidím, jo, Kuba, počkej, tady. Hej, Karle, ty jsi nebyl s náma. Kde? Jako... jak jsme bojovali toho bossa. No byl, ale on mě musel oživit Abakas, protože já jsem zomrel. Já jsem ho rebootol, mal jsem blízko reboot, tak jsem ho rebootol. Já už jdu za tebou, Kubo, já tě vidím na mapce, ale je to daleko dost, jako. Hele, Kubo, jsi prosím tě. Říkal, kam jsi zmizel, no. Jo, potřebuji angličtináře. Počkaj, co se děje? To jsem byl já. Dobré. Mám tady destroy structures or objects of Ridzi Riviera. Znič objekty. Znič musí v tady v té lokaci. Jo. To jsem tady označil, tak tam. Jo. Tak si tam jdu, mám tam 25, no. Jdeme s tebou. Ti říkám, že tam nezůstane kámen na kameni v té lokaci. Abakas, dávaj pozor, je to dost daleko, tak a kdyby jsme narazili, tak musíme... Nevadí, dělat, no. Nebude to první kráč, jdem cez pol mapy. Já si tady dám skůza. Počkej. No, já to přeplavu, to bude asi nejjednodušší. Slyšel jsem, že plavání je dobré, hej. Tady někdo chodí. Počkejte, počkejte, počkejte. Sportom k trvalé invaliditě. Ty jsi s Alkanem? Jo, jo, jste jo. Tam spolu. Jasné, kamera. Jdem po Al. Abakas, ty lítáš někde? Za prdelu jsem ti. Dobré, otoc sa. Hop, no jo, jo, jo. Čekaj.
potřebujeme někde získat shieldy a mám jedinou modrou zbraně. No. Já ti ten shield můžem dát, keď chceš. Chceš? Tak hoď, hoď, já si dám, děkuju. Budu mít aspoň 50. Motorka! To jsem já, joj! Hej! Sundál, <hej. laughs> Tak to bylo mega tohle. Já se zvedem, nezvedem. Já jedu s Alkanem. Aha, kejska. Kejska, chlapci. Počkej, kam jedeš, Alkan? Počkej, jedem. Na druhou stranu musíš, jo. No tam teď jsme přišli, tam má rebootovat. Epi, tu máš šildy, keď chceš. Podívám se. Okej. Okay. No už nemáš, mám ich, já potom ti ich dám. Kámo. No, co tak, se stalo? Tu se ti to asi moc neoplatí, on je taky, ne, jazdy. A jo, tak tu jich asi nejmo tam. Asi vystupíme, ne? Tady je člověk. Já potřebujem asad rifle, chlapci. Jdem si pro něho. Zvládáte? Jo. Ani jedna assault rifle. Tady, já assault rifle. Kere, toto? Jo, a tady máš modrou, no. Tady máš lepší. Nebo mám... Nebo mám quest. Počkej, já se podívám. Mám štvory. A to není assault rifle, co jsi mi dal. To je. SMG. Jdeme trezor, pojďte. To už je obsadený trezor. Nevím, ten je už vybraný. Aha. No a to jsou tu modré zbraně. Je tu modrá snipa, jestli by někdo měl zájem. Snipu si nehaj. Tak a v této lokalitě mám co si zničit, jo? Ne, tady v tý. Jak jsem na mapě, tam máš to žlutý, tak tam v té lokaci. Nej. Já nic žlutého zatím teda nevidím. To žlutý na mapě, když si otevřeš mapu. Jo, počkej, já si musím otevřít, takže má. Tady. To je to vlevo nahoře. No, to je kilometr daleko. Tak to nejdu. Počkejte, nejedem auto, nebo jedem dobře, tak jedem. Abakas, pojď. Já hledám assault rifle, nemáte bylo to assault rifle, serio má to. Já mám quest na to. Assault rifle. Já jsem si tam vzal Abakas, assault rifle. Ano, tak se, já nevím, jak se to vyslovovalo. Ty si tam měl, před tam sil modrou. Já ale vola do mě zebral. Snipa, nebo co to je? Kubo, beri! Ty jsi náš vrchní sniper. Já mám legendární. Jo, takhle, legendární. Dobře. Ne to jmenáš, ajde. Ty jsi o jmenu. Aj, beru. Kde jdeme, ozvláš? Nevím. Před námi je budova, tak bysme ji mohli prozkoumat, ne? Co pak? Pohoda. Pomej, ty auto? Naper to do ní. Tady jsou ty na šildy, pojďte. Chce někdo? Já mám fůj. Dobré, já mám 80. No, já mám tež. Kámo, no najednou to teraz nenajdem. Jsou kouknu na střechu, se někdo neovidím. To je jak nasmáv, jo? Právě se teď taky rozlížel. V klidu, Alkane, můžeme se zdržet, jsme v zóně. Okej. Okay. Robíš questy, potřebuješ nájsť zbraň a na ten newsu nenajdeš. A jak to nerobíš, no tak je najdeš. No? Počkej, assault rifle, počkej. A tady byla někde určitě. Já ti dám moju. Kámo, tak ty máš assault rifle? A to není, to je Striker AR. No, Striker to mám a já. A dvakrát dokonce. Tady máš assault rifle, Abakas, tu. U mě. Aha, tu je municia, chlapci, pojďte úplně hore. Mě však to Abakas. Cínka. Počkej, hned jsem při tebe. Abakas, tady máš assault rifle. Kaž to, já se zvrát. To je Convert OPS. Ale je to assault rifle, je má to. Kde jsi? Tu. Tady. Já jsem hore. To je ona? Jo. To není asa, to je
Cover Dobbs. Je tam AR. Nemesis. To znamená, ale AR je Assault Rifle, víš? Že to je zkrátka, jako no. Assault Rifle. Au! Přesně tak. Super. Ty, já jsem se pokusil skočit. Ale... Podívám se, co tu je. Je to ten žlutý kruh, musíme jít spreč, tam bude nějaký silný capci, podle mě. No a čo? A dva tam jsou, no. A tak dva vykostíme, ne? Ale jich je tam viac. A to preč? No, já mám jeden. A to prečo ukazuje jen také žluté? On by mají ty taky tokeny. Jaj, to jsou ty žlutý. A ty doplňují shieldy. Ale to jsou ty, čo dali dole bossov, ne? Jo. Ježiš, a to se tam dole a já bossa. Čo to je, to je niž. Ale ty hráči můžou být silnější než ten boss. Přesně. Tak já jsem byl silnější než ten boss a dal jsem mu sám. Ale chápeš, my nemáme zbraně. Lepší než my můžou být. Já? Před námi se fajtí a hodně. No dobře. Vystupte z auta, dojdem to. Ať nás neslyší. Mám zapnout tu vizuál, že to. No. Jdete? Já jdem preskumat na autě. Hej, to čo bolo? Strelba. Bola tam a vyhodil do luftu. Myslím, že byl tady já. Oni jsou tu dole. Oni jsou u mě dole. Tuna. Alkane, nebojuj tam dole. Sám. Kde jsou? Ára už, ty jo. Co je písička? Další nok. A tak... Jdeme. Jdeme se nalutit. Dobrá práce. Jdeme, berme. Toto vezmem, ale mám tu zelenou, dobré. Náboje broky. To bude jen písička. Toto je modrá nebo fialová? Modrá, jo, modrá. Dobře, tak to nechce. Potřebuje někdo shield? Ne. Já nie. Já mám 6 minček, dej tak ještě. Já jsem full. To mám jít na autě ještě. Ne. Dobré. Počkej, ale toto je fialové, ne, to modré. Jde šoférovat. Já jdem šoférovat. Jedeme? Pojďme hned. Opa, počkej. Můžem šoférovat? Všechno si ponabíjejte, jo, aby vám ve fightu nedošla munice. Pojď, prostě. Kolko zbývá? 26? Hm? 22. Chlapci, my se tu šprtkáme a všetka zábava nám utěká. Jak zábava? Teď se bavíme, ne? No však ale one, střílení, ne? No, my jsme nenarazili na nějaký, co budou být epiky a i po zábavě. Rebi, jsi tu? Jo, jsem. Ale v autě. Jo. Já vím, dobré. To by mi neukazovalo. Teď si má vyděsil, ale já se tam taky nevidím. To jsem nechto. Já nevím, tam si máme. Pozor, my jsme v tom kruhu. Vidím, to se je zápis. Pojď. Zóna jde, iba radši pred ze zóny. Ještě. Pojď na se daj rychlo, jdu to capsu. Já už tam stávám v tom hodě. Aha, super. A na vizuálu nic nevidím, tak tady. Jdi do zóny hlavně, na zónu kde je. Jde špatně. Jdem dobré. Jo, jde dobře. A Bakas pod sem. Já vím o tom. Ty, co nemáte shieldy. Pojďme, auto. Jedem. Pozor. Kámo, to je terénák, taky by som si v skutočnosti. Náprava v háji, ne? Pozor, kopec. Kopec. A však čo? Není cesta, tak si spravím, ne? Nějaký nesmrtul. Jdeme, pojďte. Kde jdeš, Repi? Kam jedem zas?
se na autě. Tak já auto nevrátím. Jestli to vyjedeš vůbec tady to. Dobrý auták. Na pána. To má náhod na všechny čtyři. A kde jdi zase dole z kopca? Nemám benzín na chvíle. Počkejte, před námi se fajti. Dvaja. Nechopte, to vidím. Je tu hodně, ale. Počkej, mám snajpa. Jeden je pod námi ještě. Tu nábeží. Kde běží? Kde jsou? Označte, tam. Označte, ať vidí všichni. Tu nábežel, tu je za tím rebootom. Pojď, já to vidím na autě. Pojďte. Tak sečím. Jedem. Tam jsou hore, při tom lině. Mhm. Jo. Pozor, jde zóna, tak... Kámo, táto stamina je tak na figu. A já mám málo. Tu je. Jeden má málo. Tupiče! Oh, ještě zůstat, To je po zábavě. Dej toho. Myslíš, že cheatuje, jo? Ne, že má crack. To je co? Jako, že nemá shieldy. Kámo, ta vydrbaná stamina! Nás hezky vyberou všechno, parchanti. No len si dajte chlapci, Jo. Ne, my hráme jenom toto, protože my to neumíme hrát tak dobře. Abakas? Jo, dobře. Jo, že tu jsem. Alkane? A ještě Kuba musí. Jo, tady. Čekaj. Už jsem v lobby. Ale Alkan mal pravdu, neměli jsme po nich jít, kdybychom si počkali v lobíčku, ne? Oni by se vyčerpali, kdyby se si počkali v tom, jak jsme byli, tak oni by se vyčerpali a pak by jsme měli větší šance, no. Tu jsem se tam vyhoup. Takže kdo bude označovat, hoši? Pál. To jedno, označili jste? Tak Abakas označuje, nebo Kuba. Tak Abakas jdi a označ. Skáčte. Jdeme moje oblíbenou Koloseu. To mají taky rádi, nepřátelé, no. Koloseu. Čo jste? Tady to bude zajímavý, něco startu. Ale já dávám aspoň střed mapy a nie kraj, jak vy. No protože z kraje hezky se nalutíš a pak jenom kostíš, chápeš? V tom středu se hned bojuje a když nemáš šildy a to, tak konec. Naozaj už som konečne po týždni spravil ten quest, že nájdi oné weapon case. To víš, čo bolo to? Tí zbranie boli, čo boli položené na ono. Jo, viem, už viem také, no. Skoro ma šlak trafilo, celý čas som okolo nich behal. Ja som myslel, že ma mrdne. Celý čas som okolo nich behal. O, fialová zbraň z čestky. Nice. Žádná zbraň, ty vole, jenom met. Ja mám jenom tú shotgunu. Pacha, jo, dobrý, toho máš. Jeden je tu dead. Něco slyším, jako by se... Jeden padá! Tak nech padne, čo? Nok. Chlapci, ale nesmíte být taky zlí na supero, že zaletu. Chudák, ten musí mít docela nervy, on jenom dopad a už byl mrtvý. Víci tak. A víš, že by som ste vědět, čo ste... To čo bolo? Počúvaj, ty. No? Ale víš, čo by som ste vědět, čo si asi myslí? Jo, takový no, tak jdu zase do lobby. Abakas, možná mě zachrání tým. Počkaj, lutím. Lutím, já tu mám query všade. No já mám jenom shotgunu zatím, takže... Já mám dvě. Pozor, bautina! Na někoho! Na Alkana. Alkan, na teba je bautina, bacha. Ne, na takový neho. Na teba. Ne, já jsem dala. Je, to ty jak si dal? Někde se bojuje, někde. Jo, já ho zabiju, To je bautina, dobré. Hele, já mám dva killy. Já jeden. Dobrá práce, týme. Teraz jde na nás, ne? Ne, však to Kuba dal. Ne. A to jak se dává? Ještě jedno. Musíš tady k ní na stěnce. Čo?
Musíš nějaký nástěnce najít. Jo. Já je to na nástěnce. On tam bude zaměřovat, on si dokáže na mapě. On bude zaměřovat, až když přijdeš a dáš normálně to. Aha. To jsem nevěděl. Pojď se. Kubo, pojď. Kubo, pojď, točkaj. A bude ten ta bounty nebo dát je tu na, lebo tam je ten žlutý klik. Dobře. Jdeme je vyřídit. Na, nalavo, na lavo, na lavo. Na lavo, na lavo. Jdeme tam? Aj. Jo, jasné. Možná to jsou oni. Ne, nejsou. Ale tady se docela kostí jako, dobrý. Je vizuálně super dobré. Pojď z auta, pojď se z auta, on tak už je. Mám nějak na jeden. Tak. Až. Pozor, sniper. Ještě jeden. Tamhle je, pod námi. Tu je důle ještě, čtyři oči, skladač. Vlastně jsem v křížové palbě, ne, že by Míšo mohla to pomoct. Jedného mám? Vynikajúc mu cno. Ja som splnil quest. Toto byla dobrá týmová práca, hoši. Nedobrá, ale ani život, to jo. Ani mne. Mne taky ne, no, ale Abakas to odsral, protože tu palbu odklonil na seba. Netrafil ma. Ani jedno HPčko mi nechýba. Počkaj, ja budem ono šoferovať. Jdeme. Můžem šoferovať? Tak jde Kubu, když jsem tu na element. Já ne, ty řídíš ale. Já, jo, můžem, tak sorry. Můžem pojď. Jdi. Teď pro tebe on trenér, nebo oni jsou tady, no. No. No takhle jsi. Já už mám jenom náboje do shotguny, takže. Ale nezabijem rovnou bossa. Doufáme si na bossa. Jdeme, pojďme. Hej! Já jsem stále v autě, chlapci. No my už bojujem s Alkanem. Že keď se ma odpálili v autě, tak čo? Můžem ten token? Či čo to je? Tak to je čo. Pojďte trezor. Jaká? Jdeme. Máme kartu? Jo. Jo. Jdem. Počkejte, kde je trezor? Tady, tu za náma. Dobrá, už se otvára. Já nevím, kde jste hoši, vy jste někde dole. Slyším kroky. Každé je potřeba jastrovi. Bude jít drapy. Zničte podlahu. Oni ti byli geody. Večer máme zničit podlahu. Aby se zničili ty geody. Chudáci chlapci. Kdyby to byly geody. To píš. Už jdu. Není ale to. Hele, počkej. Viděl jsem dobré, ne? To se mi zdálo. Pěkné. Jedna stačí. Počkej, kde jsi, no tak to a jsem. Dobré, jdem. Já si vezmu teda fialku, jestli to nebude vadit. Tam je zlatá pištolka. Hezky. Měním tedy za tohle. Počkej, ne na co. Já si tam můžu vzít jen 4. Dobré, tak zlatou pistolku. Mám se zaměřovačem, výborně. Chlapci, auto. Jdeme. Jdeme. Znič kameru. Sáčí. Počkej, auto. Tam se střílá před námi. Ještě naproti nám je někdo. Dobré, tak dobré. Co Abakas? Tu jsou. Tam se. Vidím, nemám snipu, jak vidě. Aha, tak bez toho. Tak tam jo. Já tam vidím. Je jich tam víc, bacha. Jeden dole, dva dole. Jak jim vyfáčit? Já jsem léčit.
Kámo, čo se tam nevyšplhám? No kámo, mi zničil auto, to si nemá robiť. Ale? Pomozte mi! Jo. No, k ďalším? Já něho nevidím. Dole, díky, no. Není zač, chlapci. 110. Další. Máme? No, k ďalší. U mě no, k ďalší, asi 6. No. Jde tomu pomoc, bojuje. Utík už jen pak. Víme, vyfajtím. Jsou další, jdem po nich. Rád to vidím písičku. Alka, nechoď tam sám. Já tam idem. Já vyfajtím. Oh, to jsou jen písička. No, no, sniper, sniper někde, sniper! Hore je sniper! On to mě mýlí. Se ho trafí. No. Kde? A to jsou dva, sniperi, to celý jsou dva, celý tým. Vidím. A to jsou, ne, jsou dobrý. Ty vole! S ním, nemám aim cam. Pomozte mi, pomozte mi! Do prdele. Já musíme pojít spolu, kde se? To je zbytek, že jsem tady skapal. Máme žetky? Nemáme. Kuba, jděte pomoc Kubovi, protože Kuba nemá munici. Jsou tam na něj tři. No. Do snipy nemám, no, náboje. Dva snipři tam jsou. Ale jde zóna. Musíte vzít moji kartu ještě, jo? Hore, napravo od tebe, jo? Dobře. Čím po něho střílám, bože! Nemám náboje! Nemám aim. My jsme mrtví. Jasné. Tak už je to váj. To je tak, keď nemáš nikdy dobité. Alkan je ještě v hře. Není. Není. Bylo jasné, že můžu uhrát. Ale zase, úplně jsme se rozdělili a bojovali jsme na dvou frontách. Jej, dobré chalani, já končím. Jo? Já končím. No, tak já si také. Tak jo. Tak čau. Čau tě za to.